pojďte se projít městskou čtvrtí v těsném sousedství centra Brna. V městské části Královo pole se skrývá byt 2+1 s výjimečným potenciálem. Byt se nachází v druhém nadzemním podlaží a stane se vám domovem, kde se bude komfortní bydlení snoubit s nádherným výhledem do zahrady. Vítejte na ulici Botanická, v místě, kde můžete zahájit vaši novou životní etapu. Představte si, jak při prvním kroku do tohoto bytu otevřete okna a výhled vás i hned uchvátí. Okna kuchyně a ložnice spolu s balkonem ložnice nahlížejí do rozkvetlé zahrady, která se stane vaším každodenním pozadím. Je to místo, kde čas plyne klidněji a stres se rozpouští ve vzduchu. Pro rodiny s dětmi bude toto místo ještě magičtější, protože ve vnitř bloku se nachází dětské hřiště. Vaše děti si budou moct hrát, smát se a tvořit vzpomínky, které budou provázet celým jejich životem. Pokud hledáte bezpečné místo pro vaše vozidlo, pod bytovým domem se nachází podzemní garáže, kde si můžete pronajmout nebo dokonce zakoupit vlastní garážové stání. Brno, Královo pole, je lokalita, která spojuje komfort bydlení a aktivity. Městská hromadná doprava je na dosah ruky, což vám umožní snadný přístup ke všem oblíbeným místům v Brně. Tato lokalita nabízí ideální kombinaci klidu a pohody s pěší docházkovou vzdáleností do centra města. Tento byt je momentálně v původním stavu z roku 1955, kdy byl dům postaven. Je určený k rekonstrukci a čeká na vaši představivost a touhu po moderním bydlení. Možnosti jsou nekonečné a jediným limitem je vaše vlastní kreativita. Nechte se inspirovat vizualizacemi tak, jak bych tento byt rekonstruoval já. Dům prošel celkovou rekonstrukcí s výměnou oken, veškerých rozvodů a byla zateplená fasáda. Okolí bytu nabízí širokou občanskou vybavenost, mateřskou školku, základní školu, což dělá tuto lokalitu ideální pro rodiny s dětmi. A co víc, vše, co potřebujete, je na dosah ruky. Od nákupu po školu a restaurace. Zaujala vás tato nabídka bytu 2+1? Zavolejte mi, jsem makléř ze Štatlu a plním vaše realitní sny.